Ahojte, zdravím všechny. Tak mrkneme na market chvilku. Chci se podívat teď na jednu věc, protože BTC si myslím, že na těch 10K asi doleze během dalších pár hodin, možná do zítra. A to je asi ten nejpravděpodobnější scénář, který si myslím, že se opravdu vyplní. No a co je důležitější právě teďka, co potom, že? Koukám právě teďka na kombinaci mezi BTC, USD a volatilitou, protože vemte si, že vlastně BTC díky tomu, jak leze pomalinku, tak víceméně sice má pořád nové high, ustavuje nové channely, ale ta volatilita spí furt a na těch 10K právě něco přijde. Nevím ještě přesně co, jestli bude pump nebo dump, nedokážu zatím vůbec říct, ale prostě vidím, že ty nejzásadnější pohyby byly vždycky právě tady z těch zón. Jo, ať to byl dump vlastně z těch předchozích 14K, nebo tady pumpa z 7,5 na těch 10, tak vždycky vlastně to přišlo tady z té zóny a my jsme v té zóně znovu a vlastně celý ten uptrend, který tady máme, toto celé, tak s tou volatilitou víceméně nic neudělalo. Jo, tady to bylo nejvolatilnější, přitom toto taky šlo sideways, že? Takže vlastně snažím se v tom najít nějaký smysl, co by se mohli čekat, protože to, co přijde, bude hodně rychlý a hodně silný a napadají mě pouze dva scénáře. Buď bude pumpa na 11 000, možná 11,5, anebo bude silný dump zpátky, já nevím, třeba na 9. Jo, tady vlastně k tomu předchozímu swing low, to znamená někam semka. Zatím nevím, co přijde. Když se podívám na alty, tak víceméně alty vypadají, že dokončují tu pátou vlnu, to znamená, že vlastně Ethereum na 215 nebo 217 cirka, LTC na 75, 80 a tak dál, podle predikcí. A to BTC, kam se vydá potom, víme, že to bude hodně rychlý, nebude to nic pomalého, bude to prostě breakout tvrdý, bude to zase něco takového, taková ta klasika, jako byly tady ty brutální svíce, nebo tady to dokonce. A přijde to právě podle mě zhruba do toho víkendu, protože tady už toho prostoru moc není, když se vezmete, že vlastně ten target trackujeme už, já nevím, 2-3 týdny a máme tam 33% k němu. No a pak se uvidí, víceméně tady těch 10K sleduje teďka celý trh, úplně všichni teďka mluví o 10K, když se vlezu tady na Twitter, tak všichni prostě 10K is coming a podobně. I na FX Street vlastně, co píšou ostatní tradeři o Bitcoinu, tak najednou všichni sklňují 10K, takže tam dolezeme, ale právě potom, co když se podíváme na tu volatilitu, tak víme, že jakmile tam dolezeme, tak to teprve začne ten pohyb, to tím chci právě říct. Teprve tam dojde k něčemu zásadnímu. A co to bude, jestli pump nebo dump? Podle tohohle nedokážu říct, ale jak říkám, dva scénáře, no. Buď to bude pump na těch 11, 11,5 klidně, nebo bude dump na těch 9 až 8 tisíc. A bude to hodně rychlý, nebude to žádná flákanica. Ale co je důležité právě, toto je jedna věc, ale když se podíváme teďka na Bitcoin dominanci, tak Bitcoin dominance dokončuje podle mě už pátý vlny v C, to znamená, že vlastně dokončuje celý ten downtrend a ta reakce by na sebe neměla dlouho čekat. Takže co si z toho vzít? Jde o to, že jak má dokončit dominance tady ten downtrend a odrazí se, tak my nevíme, co to udělá s BTC. Ono to může znamenat, že dominance vystřelí up, BTC půjde právě dolů a půjde třeba dolů o $1,000 a ostatní, nebo kolik to může být ekvivalent, 15%, třeba 10-15%, ale pokud ta dominace se odrazí, tak a BTC půjde dolů, tak ty alty půjdou ještě o násobek oproti BTC, takže jakoby u těch altů ty downtrendy budou mnohem silnější a stejně to platí vlastně vice versa, to znamená, pokud BTC vypumpí o ten $1,000, tak alty půjdou ještě up a nepůjdou tak impulzně a tam jakoby teďka kam se BTC vydá, fakt nedokážu říct, jenom vidím, že ten pohyb se blíží a je to krásně vidět i na tom pohybu BTC, který je hodně pomalý. A myslím si, že to půjdeme up, upřímně, jo, ale nechci na to zatím sázet, upřímně zatím na to nesázím ordry, mám sell pod těma 10K, zhruba na 1/5 pozice a zbytek nechávám zatím být a zatím budu čekat, protože zatím sám nevím, co si z toho vzít, protože upřímně já bych řekl, že to půjde up, protože těch 10K je taková zóna, kde kdybych měl teďka short, tak na 10K nakládám a budu počítat s korekcí aspoň třeba na 9200. Jenže když se podívám na Grayscale Bitcoin Trust, tak to GBTC prostě, tohle se nedá podle mě zanotovat aktuálně jinak, než jako Rising Wedge. Jo, počítat tady jakoby s nějakou substrukturou čeho si, že toto je jednotka, dvojka, toto je zase jednotka, dvojka a teďka pojedeme jakoby impulzně up. Může se to stát, ale pokud člověk vidí wedge, tak většinou by to měl brát jako wedge a ne jakoby moc předpokládal dopředu. A zatím jakoby volumen na buy je pořád solidní, ty ty indicie z toho marketu jsou strašně zvláštní, protože toto je prostě bearish formace. Kdybych se podíval jenom na tohle, tak řeknu, že BTC půjde prostě dolů, že dokončí tady tu pátou vlnu nahoře cirka k nějakým 11,94 a potom půjde do ostřejší korekce. Jo, ano, a pokud mám pravdu a opravdu na těch 10K dojde k nějakému zásadnímu pohybu, tak to GBTC naopak zase ukazuje směrem dolů, protože Rising Wedge je korektivní formace, na již konci dochází k ostrému dumpu. Zpátky vlastně předchozí sablně 4, no pokud je to hodně, hodně impulzní, tak zpátky k sablně 2. Takže jakoby ty dvě support zóny jsou tady ta 4 a ta 2. Jo, ale jakoby co se tam stane? Tyjo. Já bych se nedíval té pumpě, ale upřímně už mám jenom BTC a LTC. LTC držím na těch 77-80, doufám, že tam doleze. BTC, jak jsem říkal, pod těch 10K a pak zase počkám, protože fakt upřímně teď si nejsem vůbec jistý, co se bude dít. Protože když se podívám na toto je bearish, ale zase třeba chci ukázat jednu věc, že blížíme se dokončení nějakého cyklu, to je právě jakoby to nejdůležitější. Ani tak nejde o to, kam půjdeme potom, ale jde o to, že se blížíme k dokončení cyklu, to znamená, že by se měli konzervovat profity a ochránit vlastně svoje pozice proti tomu, co by mohlo přijít. A když se podíváme na denním grafu třeba na ADA BTC, tak toto rozhodně není jako nějaký uptrend, který by měl pokračovat podle mě. Takže ta dominance, ať se hne kamkoliv, tak to vytáhne prachy z altů v páru z BTC. Proto to je prostě korektivní. Když se podíváme na EOS, tak tam je to podle mě vidět ještě líp. EOS BTC. Jo, toto prostě úplně křičí jako dokončená korekce, nebo dokončující se korekce. S tím, že vlastně ten čas tady ještě máme. Proto právě si myslím, že ten dump ještě nepřijde v těch dalších zhruba 2 dnech, že bychom ještě mohli pokračovat. Ale jakoby toto prostě už, vemte si, že dominance se blíží do svého targetu, k těm 65%. A toto už taky dojíždí. Jo. Tady ten triangle může být klidně utažený, toto může být klidně jednotka, dvojka, trojka, že jakoby ta anotace může být takto. Tady jednotka, dvojka, trojka, 4, 5, ono by to i dávalo smysl, protože jednotka bude nejspíš nějaký takovýhle ABC flat. Tady nějaký running triangle, ty jsou teďka hodně vlastně na tom kryptu, na ETC byl running triangle třeba, jo, takže to může být něco takového. No a teďka 5vlná struktura up, s tím, že vlastně zatím překonáváme channely a pokud se podívám na nějaký target třeba u EOS BTC, tak vidím, že za chvilku budeme testovat takovou tu nejpravděpodobnější zónu pro dokončení 5. vlny, což je 1,382, 1,618, takže ta dominance, ten lek dolů ještě počítáme, dokončování 5. vlny, ale to samé jakoby tady. Tady zatím předběžně si myslím, že toto bude nějaký rising wedge formulace. 1, 2, 3, teď jsme ve 3, 4 a 5 ještě, která by nás mohla dostat úplně jakoby na nějaké finále, něco takového. Jo, ale zatím tak to je. Prostě vidět, že už se blížíme dokončení něčeho zásadního a víme jednu věc, že BTC by mělo být v dalších x dnech, možná týdnech nejsilnější, právě kvůli té dominanci. Zaplatí to páry z BTC, páry z USD buď půjdou do ostré korekce, nebo půjdou z BTC up, záleží, jakým směrem se vydá. A znamená to jednu věc, ty páry z BTC opravdu opatrně a konzervovat profity, protože tady z těch formací jakoby počítat s nějakým tvrdým breakoutem, všechno je možný, ale my jdeme potom, co je pravděpodobný a tohle to pravděpodobný rozhodně není. Takže takto a podíváme se na BTCCM ještě. A právě v pořád sleduji na tom denním grafu tu potenciální ABC korekci s tím, že vlastně mně by se líbila upřímně ostrá korekce zpátky k 2, tady k té 2, zhruba na těch 9000. A s tím, že vlastně tam by market se zastavil a pokračoval up, dokončil vlastně tu potenciální ABC formaci. Znamená vlastně tohle, co tady máme zanotované, jo. Že jakoby strašně rád bych bral u toho BTC dokončení 5vlní struktury, co takové dlouho, teďka jakože 5 a rozumnou korekci, ale prostě rozumné korekce na tomhle grafu žádné nejsou, takže pochybuju, že s tím začnu teď. A zároveň, když se podíváme třeba na LTC USD, tak to video je takový spíš, abyste měli zhruba přehled, jako nad čím člověk přemýšlí. Není to úplně informačně přínosný, protože prostě vidíte sami, že těch signálů je tady smíšených strašně moc a spíš jenom jakoby, jak na to teďka nahlížet. A upřímně, jakoby my tady anotujeme prioritně 5vlnou strukturu, ale když se podíváme na Ten druhý pohled, tak mně se spíš líbí upřímně ta ABC, s tím, že jsme v nějakém velkém trianglu, protože jakmile něco hitne 1:1 extension, takhle přesně, tak si myslím, že i to LTC bude teďka jakoby v nějaké ABC formaci. Tady ta trendovka je tak kratší, je jich tady ještě milion nad, neberte ji teďka jako nosnou, ale i celkově ten pohyb dolů, jo, tam prostě LTC i dolů má neustále třívlnné struktury. Jo, samozřejmě dá se toho všechno jako 5 vln, ale upřímně vypadá to jako 5vlnná struktura toto, tady s těma divnýma pohybama. A moc ne právě, moc ne. Spíš to vypadá jako ABC. To znamená vlastně, my to sice anotujeme jako 5. vlnu, prioritně, protože nám to sedí víc do toho countu, je to pravděpodobnější, protože to překonává ty channely, ale je dobrý respektovat ten graf zpětně a když se člověk podívá zpětně, tak proč jdu po těch $80 a pak pryč, protože u krypta celkově přichází ten největší problém v momentě, kdy chcete chytit pullback. To je vždycky průsled. To upřímně moje největší slabina ze všeho je vždycky chytání pullbacku, protože každou tu strukturu, která vypadá impulzně, bereme jako prioritně 5vlnou a chytáme potom retracement. A to mě vždycky dostalo v celém kryptu, mě toto dostalo do největších problémů. A trvá mi to teďka 3-4 měsíce se z toho vyhrabat a upřímně už se na to dávám bacha. Takže jakmile je nějaký takový uptrend, tak většina trhu to bude brát jako dokončenou 5vlnou korekci s tím, že potom bude rozumný pullback třeba nad... O co jde? Proč je to tak důležitý, to ABC? Protože se mění pohled na Fibonacciho hladiny. Jo, když počítáme s ABC strukturou, tak nebudeme sledovat 382. Pokud počítáme s ABC strukturou, budeme počítat až pullback na nějakých 50 USD. Pokud bychom počítali s 5vlnou strukturou, znamená něco takového, tak nás zajímá 382, kdybychom třeba začali postupně jakoby nabírat do longu. Jo, to je právě ten přístup, že já většinou to beru takto, že nabírám třeba od 382 a ředím a pokud se z toho vyředil, a mi to dává prostě občas x týdnů, někdy i měsíců, u některých obchodů se to fakt jakoby hodně nevydaří. A právě teďka to zkusíme jinak, zkusíme to trošku nadběhnout jinak, podívat se na to z toho pohledu ABC, protože jakmile něco dosahuje 1:1 extensionu, tak bychom to podle mě měli brát prioritně jako 3vlnou strukturu, protože co tady u těch 5vlných uptrendů nesedí, tak je většinou ten začátek, protože jo, když máme nějakou 5vlnou strukturu, tak víte sami, že vždycky máme target 2618 obrácený retracement a potom pullback, potom rozumný pullback a pokračujeme dál, jo, do 5vlnné struktury, to znamená, že ta jednička je potom toto celé, pak je ten pullback a pak je 3, 4, 5, ale tady, co všechny ty uptrendy, třeba i u toho LTC, i ETH, mají společné, že prostě ty naše Fibonacciho hladiny jsou úplně tady v háji, jako jo. My počítáme 5vlnnou strukturu s tím, že to tak vypadá, ale všechny Fibonacciho hladiny to popírá. Jo, pokud si to vezmu takhle, tak zase naopak, úplně mimo. Takže tím pádem, když se podíváme na tento uptrend, tak v čem je jiný, že? V čem se toto liší? Pokud si vezmu tady tu jedničku, tak zase 2618 je prostě už tady dokončena. Takže pokud toto byla 5vlnná struktura, tak si myslím, že ta 5vlnná struktura je právě takto, s tím, že tady je jakoby extended 5. Je to ne tak časté, ale vypadá to dobře, upřímně, i proporčně. A když se podíváme na Ethereum, tak to byl jakoby další signál k tomu, že spíš to není 5vlnná struktura, ale ABC, protože Ethereum a EOS pumpí nejvíc z jednoho důvodu. Kryptorant, který má asi 250 000 followerů, tak tady ty dva coiny hypuje. Kdyby hypoval LTC, tak bude pumpovat LTC, jo. A trendy jsou u všech coinů, ale prostě některé jdou víc, některé méně, vždycky záleží na tom, kolik lidí do toho ještě naskáče. A i tady vlastně se podíváme, tak se blížíme k 1:1. Takže nějaké úplně maximum u Etherea, jestli držíte, tak bych nedržel určitě nad nějakých $215–217 úplně. Pryč z toho. Protože toto sice krásný uptrend, může to být 5vlna, ale taky to může být ABC a tím pádem, pokud to bude ABC, tak pro mě osobně Ethereum začne být zajímavý až tady, potenciálně fakt až tady, úplně jako na restartu. Klasický chování altu. Když se podíváme na VET, sorry, že to video bude trochu delší, ale jak to nemusím natáčet na 10x, tak ještě ukážu VET, to je docela pěkný příklad, že vždycky jakoby počítáme s 5vlnnou strukturou, ale potom ten pullback je hodně hluboký a hodně dlouhý. A pokud je to fakt ABC, tak nás potom čeká právě tohle z toho. Jo, kdy ten uptrend je většinou tak poloviční, možná třetinový oproti té korekci. na trend začal podle mě tady pořádně, tohleto bylo jako konsolidaci nějakých 35 dní a teďka už jsme 68 dní v korekci, takže zhruba dvojnásobek zatím a ta korekce ještě není dokončená. Myslím si, že VET půjde stejně prostě na těch 50, že se tam doleze někam semka úplně. Myslím, že máme 50, 58 nějak target, až tady začne konsolidovat. A teďka jsme podle mě v nějaké takovéhle fázi, jo? Že dokončujeme buď to jako pátou vlnu, anebo právě to Cčko. Já se bojím spíš toho Cčka. No a teď, když to dám všechno dohromady, tak co to znamená pro BTC? A pro BTC to znamená, já tam načrtnu, že jak má dokončit ty alty v páru s USD, svoje uptrendy, dám nějaký alt, co jsem teďka mluvil, a třeba to Ethereum USD, tak jelikož počítáme tady korekci, tak ta korekce by měla přijít u altu hlubší než u BTC. To znamená, pokud ta dominace se odrazí a BTC půjde zpátky třeba 9100, tak ty alty půjdou hloubš, ty alty půjdou na nějakou 6.8, možná i 7.8.6. Takže u těch altů rozhodně nedoporučuji zatím předchystávat žádný ordry. Nejdřív fakt úplně jakoby u tady těch silných supportů, což je toto, jo, tady krásně vychází 6.8, takže Ethereum se vrátí zpátky na 155, to je úplně, to je 100%, jenom otázka odkud, jestli teď 217, 220, ale jakoby sem si prostě dojde, protože tady ten support není dostatečně otestovaný a pokud je to fakt ABC, tak tady bude zastávka a bude to klasika ostré, potom šplhání up a potom pozvolná dlouhá korekce. A myslím si, že něco takového nás čeká v těch dalších týdnech. Takže na toto bacha. A co bude s BTC? Vzhledem tomu, že vlastně, kdybych to měl srovnat, tak já si myslím, že BTC dokončí tu svoji první vlnu. Doufám, že půjde do korekce, bylo by to ideální pro ten trh. A jakmile vlastně půjde BTC do korekce na těch 9200, alty půjdou hloubš, potom alty půjdou do Bčka, BTC půjde na nové high, alty půjdou do Cčka a BTC půjde do ABC korekce celého cyklu. Takhle nějak long term mi to dává největší smysl, protože tam, co je ten rozdíl, tak je ta BTC dominance, protože pokud BTC fakt půjde up, tak bude jakoby méně náchylný proti jakýmukoliv pohybu v tom trhu, takže on bude nejsilnější pohyby a zároveň jakýkoliv jeho malý pohyb bude v tom trhu prostě jakoby znásoben xkrát, jak jsme na to byli zvyklí vlastně dřív. Jo, že vždycky se obchodoval BTC, tak jsem obchodoval radši alty, protože BTC udělal 5%, alt udělal 15%. A naopak, jo. To samý zase, když BTC dumpne o 5, tak Ethereum dumpne o 15 a LTC a podobně, jo? To je všechno stejné. Tak to nějak teďka vidím, zbytek probereme na streamu, jsem zvědavý, co bude s tím grayscalem. Pokud bude BTC na 10K a ten grayscale se dostane fakt na těch 11,9, tak si myslím, že je hotovo. Ale potom ještě otázka, jakou roli v tom bude hrát ten víkend, jo? Že vlastně toto může být pořád več, BTC může třeba vypumpit extrémně, ale ten več vlastně, zítra se to vypne GBTC a bude 2 dny vypnutý, takže za ty 2 dny se může stát spoustu věcí. Uvidíme, budeme sledovat, zatím takto, uvidíme se večer, co vám daří. Tak, vypneme.